Inspirace Karla Gustava Junga hinduismem a jogou. Jungův zájem o východní filozofie a duchovní tradice. Karel Gustav Jung, proslulý svým zkoumáním lidské psychiky, byl hluboce fascinován východními filozofiemi a duchovními tradicemi, zejména hinduismem a jogou. Seznámení s těmito tradicemi výrazně ovlivnilo jeho chápání archetypů anima a animus a obohatilo jeho psychologické teorie. Jung rozpoznal hlubokou moudrost a symboliku přítomnou ve východních filozofiích, která rezonovala s jeho vlastními psychologickými poznatky. Junga zaujaly hinduistické koncepty božského mužství, šíva a božského ženství, šaktí, které se úzce shodovaly s jeho chápáním archetypů anima a animus. Tyto archetypy představovaly stejnou dualitu mužské a ženské energie a stělesňovaly souhru vědomí a energie. Ty, které pozoroval ve východních tradicích i v lidské psychice. Koncept spojení šívy a šaktý, symbolizující harmonickou integraci mužského a ženského principu, hluboce souzněl s Jungovým důrazem na proces individuace a integraci nevědomých prvků. Vnímal transformační sílu tohoto spojení, kdy integrace těchto archetypálních sil vede k osobnímu růstu, duchovnímu rozvoji a silnému pocitu celistvosti. Jungovo zkoumání jógy dále přispělo k jeho pochopení archetypů anima a animus. Yoga se svým důrazem na integraci těla, mysli a ducha se shodovala s Jungovým přesvědčením o propojení psychických a duchovních dimenzí. Praktiky sebepoznávání, meditace a vnitřní reflexe v rámci jógy byly v souladu s Jungovými vlastními terapeutickými metodami zaměřenými na zkoumání hlubin nevědomé mysli. Začleněním hinduismu a jogi do svého psychologického rámce Jung překlenul propast mezi východní a západní perspektivou. Uznával univerzální povahu archetypů Anima a Animus překračující kulturní hranice a zdůrazňoval jejich význam pro lidskou psychiku jako celek. Jungova integrace východních filozofií obohatila jeho chápání složitosti lidské mysli a nabídla širší kontext pro zkoumání hlubin nevědomí. Vliv Hinduismu a yogi na Jungovo chápání Anima a Animus. Učení hinduismu a praxe jógy měly na chápání archetypů Anima a Animus u Karla Vůstava Junga hluboký vliv. Jung rozpoznal bohatou symboliku a duchovní vhledy obsažené v hinduistické filozofii a jogických tradicích, které přispěly k jeho detailnímu zkoumání těchto archetypů v lidské psychice. Hinduismus se svým rozsáhlým panteonem božstev a komplexními mytologickými příběhy nabídl Jungovi bohatý symbolický materiál, z něhož mohl čerpat. Zvláště ho přitahovaly koncepty šívy a šaktý božského, mužského a ženského principu. Jung viděl paralely mezi těmito archetypálními postavami a archetypy, které později nazval Anima a Animus ve svém vlastním psychologickém rámci. Interakce mezi šívou a šaktí představovala souhru vědomých a nevědomých energií, dynamické spojení protikladů a potenciál duchovní transformace. V hinduistické filozofii šíva symbolizuje čisté vědomí, transcendenci a neměný aspekt reality. Zatímco šaktí stělesňuje dynamickou, tvořivou a transformativní energii, která prostupuje vesmírem. Podobně archetyp Anima představuje ženský aspekt psychiky spojený s emocemi, intuicí a tvůrčím projevem, zatímco archetyp Animu stělesňuje mužský aspekt spojený s logikou, asertivitou a analytickým myšlením. Jung rozpoznal symbolickou spojitost mezi těmito hinduistickými koncepty a svým vlastním chápáním archetypů. Jung navíc našel inspiraci v praxi jogi, která poskytovala rámec pro zkoumání hlubin lidské psychiky a dosažení stavu integrace a celistvosti. Yoga se svým důrazem na sebereflexi, meditaci a spojení těla, mysli a ducha se shodovaly s Jungovými vlastními terapeutickými metodami a jeho vírou v důležitost individuace a seberealizace. Integrace hinduismu a jógy tak do jungových psychologických teorií rozšířila jeho chápání archetypů anima a animus za hranice kulturních a společenských hranic. Uznáním univerzální povahy těchto archetypů a jejich významu pro lidský vývoj a duchovní růst, Jung prohloubil své zkoumání lidské psychiky a nabídl širší kontext pro pochopení složitosti lidské zkušenosti. Původní názvy, uváděné Jungem, Šíva a Šaktý. Při zkoumání archetypů anima a animus Karl Gustav Jung původně označoval tyto jmény Šíva a Šaktý, přičem se inspiroval hinduismem a jeho bohatou mytologickou symbolikou. Používáním těchto původních jmen chtěl Jung zdůraznit hluboké paralely mezi východními koncepty a svým psychologickým rámcem a překlenout tak propast mezi východní a západní perspektivou. Šíva je v hinduistické mytologii považován za božský mužský princip a je často spojován s atributy, jako je vědomí, transcendence, klid, stálost, stabilita. Šíva představuje neměný a věčný aspekt reality. V jungovské psychologii slouží šíva jako symbol mužského aspektu v lidské psychice a stělesňuje vlastnosti, jako je racionalita, logika a asertivita. Koncept šívy se v jungové rámci shoduje s archetypem animus. Na druhé straně Shakti představuje v hinduistické mytologii božský ženský princip, symbolizuje dynamickou energii, tvořivost a transformaci. Shakti je spojována se silou manifestace a často je zobrazována jako kosmická síla pohánějící vesmír. V kontextu Jungova psychologického rámce odpovídá Shakti archetypu anima, který Představuje ženský aspekt psychiky, zahrnující vlastnosti, jako je intuice, emocionalita a tvůrčí projev. Použitím men Shiva Shakti se Jung snažil využít hlubokou symboliku a duchovní význam obsažený v hinduismu. Tyto archetypální postavy mu poskytly bohatý zdroj inspirace a ilustrovaly souhru a komplementární povahu mužské a ženské energie. Použití těchto jmen zdůrazňoval univerzálnost těchto archetypů a jejich přítomnost ve východních tradicích i v lidské psychice. Je však důležité poznamenat, že Jung postupem času přešel k používání termínů Anima a Animus pro popisy těchto archetypů. Tento posun v terminologii umožnil širší porozumění, které přesáhlo specifické náboženské nebo kulturní asociace a učinil tak tyto pojmy přístupnějšími a použitelnějšími v různých kontextech. Vliv hinduismu a původních jmen Šiva a Šaktý nicméně v Jungově díle nadále rezonují, což potrhuje hluboké propojení východních tradic s jeho psychologickými teoriemi. Princip symbolické reprezentace. Vysvětlení duality reprezentované archetypem Anima-Animus. Archetypy Anima a Animus v rámci analytické psychologie, kterou vypracoval Karl Gustav Jung, představují zásadní dualitu, která přesahuje pouhé rozlišení pohlaví. Stělesňují symbolickou reprezentaci základní duality přítomné v lidské psychice a v celém vesmíru. Pochopení této duality je nezbytné pro pochopení významu archetypů Anima a Animus. Dualita, kterou archetypy Anima a Animus představují, v sobě v jádru zahrnuje různé aspekty, včetně mužského-ženského, vědomého-nevědomého, racionálního-intuitivního, aktivního-pasivního. Tyto archetypy slouží jako symboly protichudných, ale vzájemně se doplňujících sil v lidské psychice a odrážejí základní principy polarity a harmonie které se vyskytují v mnoha východních i západních filozofických a duchovních tradicích. Archetyp anima spojený s ženstvím představuje nevědomé aspekty psychiky, stělesňuje vlastnosti, jako jsou emoce, tvořivost, intuice, vnímavost. Anima je symbolicky spojena s měsíčními, pečujícími a tajemnými aspekty existence, slouží jako protiváha dominantním racionálním a logickým aspektům vědomí a vybízí jedince k proskoumání a integraci skrytých hlubin jejich psychiky. Naopak archetyp animus spojený s mužským typem představuje vědomé aspekty psychiky. Stělesňuje vlastnosti jako je logika, asertivita, nezávislost a sklony k akci. Animus je symbolicky spojen se slunečním, dynamickým a asertivním aspektem existence. Působí tak jako katalyzátor vědomého zkoumání a zapojení do vnějšího světa. Vzájemné působení archetypů Anima a Animus není omezeno na konkrétní pohlaví, neboť oba archetypy existují v každém jedinci. Fungují jako psychické protiklady a usilují o rovnováhu a integraci. Pokud jsou tyto archetypy nedostatečně rozvinuté nebo zanedbané, může to vést k psychické nerovnováze projekci na druhé nebo potížím při navazování zdravých vztahů. Symbolické znázornění této duality přesahuje rámec individuální psychologie, odráží univerzální princip duality, který se vyskytuje v mnoha duchovních a filozofických systémech. Východní tradice, jako je hinduismus a taoismus, zdůrazňují souhru Yin a Yang, šívy a Shakti a dalších dualistických principů, Západní ezoterické tradice rovněž zkoumají koncepty mužské a ženské energie v různých podobách, jako je alchymistické spojení protikladů. Jungovo chápání archetypů anima a animus a jejich symbolické znázornění duality se shodovalo s principy, které lze nalézt ve východních i západních duchovních tradicích. Rozpoznáním a integrací duality v sobě mohou jednotlivci dosáhnout harmonického stavu rovnováhy a celistvosti, Právě díky tomuto procesu integrace Anima a Animus mohou jednotlivci využít svůj plný potenciál a zapojit se do života z místa autenticity a vnitřní harmonie. Symbolická reprezentace muže ženy, vědomí a energie ve východních tradicích. Ve východních tradicích, zejména v hinduismu a některých školách buddhismu, existuje bohaté a hluboké symbolické znázornění duality mezi mužem a ženou, nebo mezi vědomím a energií. Tato zobrazení umožňují důkladné pochopení vzájemného působení těchto základních aspektů existence. Adhanar Ishvara Jedním z významných symbolů hinduismu je božstvo Adhanar Ishvara, které stělesňuje jednotu mužské a ženské energie, Hardana Rishvara je zobrazován jako složená bytost na půl mužská, šíva, a na půl ženská, šaktý. toto zobrazení znamená neoddělitelnou povahu božských, mužských a ženských principů a zdůrazňuje integraci protikladů v kosmické a individuální sféře. Yin a Yang V taoismu je pojem Yin a Yang základním principem, který představuje souhru protikladných a doplňujících se sil. Jin symbolizuje ženské, receptivní a pečující aspekty, zatímco Yang představuje mužské, aktivní a asertivní aspekty. Věřící interakce Yin a Yang v symbolu znázorňuje dynamickou rovnováhu a vzájemné propojení těchto energií. Prakritý a porůša V hinduistické filozofii Samkhya představuje prakritý ženský aspekt spojený s přírodou, hmotou a energií. Puruša naproti tomu představuje mužský aspekt spojený s čistým vědomím a transcendencí. Vzájemné působení prakrytý a purůši je považováno za základ projevů vesmíru a všech bytostí. Šíva a šaktý Jak již bylo zmíněno, šíva a šaktý v hinduismu symboluje mužský, božský a ženský princip. Šíva představuje čisté vědomí a transcendentální uvědomění, zatímco šaktý představuje dynamickou energii a sílu projevu. Spojení šívy a šaktý symbolizuje harmonii a vzájemnou závislost těchto sil, což vede k duchovní realizaci a transformaci. Tato symbolická zobrazení ve východních tradicích zdůrazňují souhru a harmonickou interakci mužské a ženské energie, stejně jako vědomí a energie zdůrazňují představu, že oba aspekty jsou nezbytné a vzájemně závislé pro celistvost a duchovní růst. Mužská a ženská energie nejsou vnímány jako protichudné síly, ale spíše jako vzájemně se doplňující aspekty, které je třeba v jedinci vyvážit a integrovat. Západní psychologické přístupy ovlivněné jungovými poznatky a studiem východních filozofií také zkoumaly tato symbolická zobrazení, Sám Jung načrtl paralely mezi archetypy anima a animus a symbolickými reprezentacemi ve východních tradicích. Rozpoznání těchto symbolických reprezentací v západních psychologických rámcích nabízí jednotlivcům širší perspektivu pro pochopení jejich vlastních psychiky a přijetí vnitřní duality. Význam symboliky pro pochopení archetypů anima animus Symbolismus hraje v rámci analytické psychologie zásadní roli, při chápání archetypů Anima a Animus. Karl Gustav Jung zdůrazňoval význam symbolů jako mostů mezi vědomou a nevědomou sférou, které poskytují jazyk, jehož prostřednictvím psychika komunikuje a odhaluje své skryté aspekty. Používání symboliky umožňuje jednotlivcům přístup k hlubším vrstvám psychiky a jejich interpretaci, což usnadňuje hlubší pochopení archetypů Anima a Animus multidimenzionalita. Symboly mají více rozměrnou povahu, nesou více významových vrstev a představují složitou psychologickou dynamiku. Archetypy anima a animus jsou hluboce zakořeněny v kolektivním nevědomí a nelze je plně pochopit pouze doslovným výkladem. Symboly nabízejí způsob, jak proskoumat složitost a nuance archetypů a vyzývají jednotlivce, aby se zapojili do svého osobního a kolektivního symbolismu a odhalili skryté aspekty psychiky. Propojení s nevědomím. Archetypy Anima a Animus se nacházejí v oblasti nevědomí, která je vědomému vědomí z velké části nepřístupná. Symboly fungují jako most, které umožňuje nevědomí sdělit své obsahy vědomé mysli. Sny, mýty, umění a náboženské a kulturní symboly jsou prostředky, jejichž prostřednictvím se archetypy anima a animus projevují a umožňují jednotlivcům proskoumat jejich vnitřní hlubiny a získat vhled do jejich osobní i kolektivní psychiky. Integrace protikladů Archetypy anima a animus představují integraci protikladů, včetně mužského, ženského nebo vědomého, nevědomého prvku. Symboly tuto integraci stělesňují a často obsahují kontrastní prvky v rámci jednoho obrazu. Prostřednictvím symbolických zobrazení se mohou jednotlivci setkat s polaritami v sobě a smířit je, což podporuje harmonický vztah mezi jejich vědomými a nevědomými aspekty. Osobní a kulturní kontext Symboly jsou hluboce ovlivněny osobními a kulturními zkušenostmi a nesou jedinečné významy pro každého jednotlivce a společnost. Využívají kolektivní moudrost, mýty a kulturní vyprávění, které utvářejí naše chápání světa. Zkoumáním symboliky spojené s archetypy anima a animus mohou jednotlivci získat vhled do své osobní a kulturní podmíněnosti i do širších kolektivních vlivů, které utváří jejich vnímání mužství, ženství a souhry vědomých a nevědomých energií. Individuace a transformace Symboly slouží jako katalyzátory individuace a osobní transformace. Práce se symboly souvisejícími s archetypy anima a animus umožňuje jednotlivcům konfrontovat se s jejich nevědomými předsudky, projekcemi a neproskoumanými aspekty. Tento proces zkoumání a integrace přispívá k rozvoji integrovanějšího a autentičtějšího pocitu sebe sama a podporuje psychologický růst a celistvost.